Máš miminko na traktorku. Běž, Tesko, běž. Kasko, běž. Tak, nastartuj. A zavolej, jedu. Kam jedeš? Maminku. Za maminkou jedeš. A Tasinku. A za Kasinkou. A za kým ještě? Tečka. Za taťkou. Máš nový sandálky? Ty jsou krásné. Kdo ti je koupil? Tečka. Ne, kdo ti je koupil? Maminka. Já. Ty jsou, že? Naleze tam mravenec? Pavouk. To není pavouk. Co je to? Pavouk. Ne, mravenec. Zahoď ho. Tak, a už je pryč.